Pochybnosti stále přetrvávají. Byl Jurij Gagarin skutečně prvním kosmonautem světa? Čas od času se totiž objevují zprávy, že někteří z dodnes přísně utajovaných sovětských kosmonautů při pokusu o let přes práh zemské atmosféry a na oběžnou dráhu kolem Země zahynuli ještě před jeho oslavovaným startem v dubnu 1961. Atmosféra nesmyslného utajování a velkopanského naparování Kremlu, především na začátku 60. let, oficiálně prezentovaná absolutní bezchybností sovětské raketové a kosmické techniky, nese své neblahé ovoce dodnes. Kremelští ideologové sice vytvářeli barvotiskový oslavný vzor sovětského hrdiny a bezchybné sovětské techniky, ale za kulisami tohoto propagandistického pozlátka prožívali lidé v tajných výrobních halách i na raketových základnách mnohé krušné chvíle, stejně jako například po dlouhá desetiletí utajovaný speciální oddíl pokusných králíků, jehož členové dnes takřka živoří na okraji společnosti a zpravidla bez šance na pozdní ocenění svých zásluh. Co o těchto lidech vlastně víme? Co víme o pravém zákulisí kosmického letu oslavovaného Jurije Gagarina a o tragickém konci jeho života? A co víme o samotném Gagarinovi? Maďarský spisovatel science fiction a novinář István Nemere v červenci 1990 na tiskové konferenci v Budapešti prohlásil, že Jurij Gagarin jako člověk s tak strašlivým tajemstvím o největším celosvětovém podvodu sovětského politického vedení nemohl dlouho žít a proto byl za podivných okolností odstraněn ze světa. Skutečně, doslova řekl, byl odklizen. István Nemere nemohl udělat účinnější reklamu své knize, která v těch dnech právě v Budapešti vycházela, a v níž rozebíral údajné otazníky kosmického letu Jurije Gagarina, který se podle jeho názoru nikdy neuskutečnil a stal se podvodem století. Nemereho slova vyvolala hodně rozruchu. Už na jaře 1990, tedy před vydáním jeho knihy, se totiž po Moskvě šířily zvěsti, že Jurij Gagarin se stal obětí uražené ješitnosti mocného Leonida Brežněva. Mezi oběma muži prý došlo k prudké hádce a Gagarina prý poté na Brežněvův osobní příkaz násilně zavřeli do psychiatrické léčebny, kde právě onoho jara roku 1990 zemřel. Hodně posluchačů této tajemné historce uvěřilo. Nebylo totiž žádným tajemstvím, že státní mocí v bývalém Sovětském svazu bývala psychiatrie často až ďábelsky zneužívána proti politicky nepohodlným. V jednom ruském televizním pořadu z počátku 90. let se autoři dokonce snažili diváky přesvědčit, že Gagarinovi se v uvolněné atmosféře Gorbačovovy glasnosti podařilo z uzavřeného psychiatrického ústavu uniknout a že žije kdesi na neznámém místě. Nová fáma však měla od začátku háček. Vysvětlení, proč zatím nikde veřejně nevystoupil, bylo zcela nepřesvědčivé. V téže době se rovněž šířily zkazky o Gagarinových kontaktech s ruskými disidenty, které nelibě nesla tajná policie KGB a spolu s ní celá mocenská kremelská politická garnitura. Také proto prý musel mezi prostými lidmi populární první kosmonaut zmizet ze světa. V bouřlivé atmosféře perestrojky a glasnosti psali některé sovětské časopisy o tajné plastické operaci, o dvojníkovi a o všelijakých dalších tajuplně se tvářících otaznících. Nic z toho sice nebyla pravda, ale po dlouhých letech oficiální přetvářky, po nesmyslném utajování i po neustálém klamání domácí a zahraniční veřejnosti mnozí lidé těmto tajemně vyhlížejícím nesmyslům uvěřili. Mezi zasvěcenci se navíc vědělo, že Jurij Gagarin se všemocným Brežněvem skutečně nevycházel. Chce po každé slyšet jen sprosté historky a vtípky z mých zahraničních cest, stěžoval si nejbližším přátelům, když se jim svěřoval s pocity ze svých návštěv v Kremlu u Leonida Brežněva.
Dodnes se najdou lidé, kteří jsou ochotni odpřísáhnout, že tehdejší nejvýše postavený muž stranického a státního žebříčku Jurije Gagarina tak nenáviděl, že nakonec dal příkaz tajným složkám KGB k jeho likvidaci. Již připomenutý maďarský autor István Nemere spatřoval hlavní příčinu Gagarinovy smrti především v tom, že věděl o největším podvodu století, jehož se stal hlavním aktérem. Že totiž do kosmu nikdy neletěl. Proto prý byl umlčen a odklizen. Zdánlivě neobyčejně dramatická úvaha je ve skutečnosti naprosto nesmyslná, však se k ní ještě vrátíme. A co údajné Gagarinovy kontakty s ruskými disidenty? Je to také nesmysl. Jurij Gagarin totiž nestál na žádné opačné straně politiky komunistické strany Sovětského svazu a dokonce velice obdivoval Nikitu Chruščova, který v době jeho životního kosmického úspěchu a největší celosvětové slávy stál v čele Sovětského svazu. Byl přesvědčeným komunistou, vychovaným především vojenskými politruky, a třeba, že se z mnoha prosebných dopisů od prostých lidí i ze svých bezprostředních zážitků mohl na vlastní oči přesvědčit, že věci nejsou takové, jak je malují kremelští ideologové, sváděl vinu na jednotlivé byrokraty a nikoli na celý systém. Jeho kontakty s disidenty jsou proto pouze dalším romanticky i tajemně se tvářícím výmyslem. Podívejme se blíže na poslední část života Jurije Gagarina. Začátkem roku 1968 totiž nebylo žádným tajemstvím, že slavný první kosmonaut světa se snaží přemluvit své nadřízené, aby ho nominovali k novému startu do kosmu. Vedoucí výcvikového střediska mu skutečně slibovali, že se zcela určitě stane velitelem zamýšleného společného letu dvou lodí typu Sojuz, ale jen co se program plně obnoví po tragické havárii Sojuzu 1, při níž na začátku roku 1967 přišel o život Vladimír Komarov. Ostatně už při tomto letu byl Jurij Gagarin formálně jmenován Komarovovým náhradníkem. Podle dochovaných záznamů byl rovněž zařazen do skupinky vyvolených, chystajících se k obletu měsíce. Zdá se však, že jeho účast měla především podpořit odvahu ostatních kandidátů, z nichž mnozí v přísném soukromí neskrývali obavy ze značného rizika letu v nepříliš vyzkoušené a zatím nespolehlivé nové kosmické lodi Sojuz 7. Jurij Gagarin naléhal na nadřízené, aby mu povolili přípravu k novým kosmickým letům. Nebylo to však vůbec jednoduché. Oficiálně oslavovaný a obdivovaný první muž vesmíru totiž jezdil na nejrůznější oficiální setkání, viditelně přibral hodně kilogramů a zestárl. Také začal ztrácet rychlé reflexy i pružnost v rozhodování. Lékaři a vedoucí kosmonautického oddílu mu také dali najevo, že zásadním důvodem jejich váhání je především zranění hlavy, které utrpěl svým nezodpovědným chováním v roce 1961, však se k tomu ještě vrátíme. Do přípravy ke kosmickým letům byli tehdy navíc zařazeni noví kandidáti, kteří měli větší letové zkušenosti z nejmodernějších proudových letadel a především vyšší vzdělání a tudíž rozsáhlejší odborné znalosti. Tím úporněji si Gagarin proto uvědomoval, že nadešla rozhodující chvíle, kdy nechtěl už navždy zůstat stranou jako pouze jakýsi oslavovaný symbol. Chystali se nejen starty nové lodi Sojuz, ale také vrcholily zkoušky bezpilotních lodí, určených v projektu L1 k obletu měsíce. A především ve hře bylo stále ještě nesmírně atraktivní přistání na měsíčním povrchu v programu L3. A právě po letu na měsíc prý Jurij Gagarin nesmírně toužil a při každé příležitosti o něm nadšeně mluvil. Vzpomínají na to jeho blízcí přátelé. Byl historicky prvním kosmonautem světa. Ve světě ho všude vítali s otevřenou náručí a především se stal propagandistickou zbraní kremelských ideologů, takže podle jejich představ by jeho účast při letu na měsíc umocnila prestiž takového úspěchu. Každá mince slávy ovšem mívá dvě strany.
Oficiálně oslavovaný Jurij Gagarin se totiž neshodl s tehdy všemocným Leonidem Brežněvem. Dokonce se tradují historky o jejich častých ostrých sporech. Gagarin byl prý skálopevně přesvědčený, že Brežněv dobře věděl o tom, že nová kosmická loď Sojuz není zdaleka zralá pro let s člověkem a třeba, že byl upozorněn na přetrvávající a nevyřešené technické nedostatky, dal příkaz k prvnímu startu s kosmonautem. A tím nepřímo zavinil smrt Vladimíra Komarova, který v roce 1967 loď Sojuz 1 pilotoval a při jejím dramatickém návratu z oběžné dráhy zahynul. Povídalo se dokonce, že při jednom osobním setkání Gagarina s Brežněvem za zavřenými dveřmi došlo mezi oběma muži k tak ostré hádce, že se Gagarin již neovládl a Brežněvovi s opovržením vchrstl obsah sklenice s pitím do obličeje. Teprve o celá desetiletí později, kdy se v Rusku začaly otevírat nejstřeženější archivy, vyšlo najevo, že na nové lodi Sojuz se při bezpilotních zkouškách projevilo celkem 203 závad a nedostatků, o nichž se vědělo už před startem Vladimíra Komarova, ale většina z vedoucích činitelů se je snažila zpochybnit či zlehčit. V březnu 1967 se pod desetistránkový dokument upozorňující na kritickou situaci podepsal Jurij Gagarin a někteří další tehdy známí kosmonauti, přičemž předání dokumentu přímo do rukou Leonidu Brežněvovi měl zajistit Georgij Ciněv, vysoký důstojník KGB. Takové bývaly totiž cesty podobných upozornění a stížností. Oficiálním postupem se zpravidla nic nevyřešilo a dopisy většinou ani nenašly určeného adresáta. Ctižádostivý kariérista Ciněv si však uvědomil, že dokument s tak nežádoucím obsahem Brežněva rozladí, takže si řekl, proč by se právě on měl do takových věcí míchat, byť pouze jako prostředník pouhého předání dokumentu. Zachoval se jako klasický alibista. Všechno kosmonautům sice slíbil, ale dopis nepředal. Nezdá se však, že by Brežněv i v případě, že by si dopis skutečně přečetl, běh dalších dramatických událostí zásadně ovlivnil a nebo dokonce změnil. Nepatřilo k jeho vlastnostem řešit složité problémy a spory, které mohly ohrozit jeho mocenské postavení. Nezapomeňme totiž, že se jednalo o citlivou oblast armády a strategického průmyslu. Navíc Brežněv nebyl žádným rozhodným vládcem, spíše naopak. Jako intrikán dobře věděl, jaké to je být ve střehu před dalšími intrikány, kteří ho obklopují a rovněž usilují o moc. Proto i kdyby si přečetl o vážnosti situace, ponechal by vše patrně dalšímu osudu a teprve až po tragédii, k níž došlo, by obsah dopisu využil ve svůj osobní prospěch a k upevnění své moci. Musíme si ovšem uvědomit, že Brežněv žádné výrazně zásadní rozhodnutí neudělal ani poté, kdy došlo k tragické smrti Vladimíra Komarova, což jen potvrzuje, že zmíněný dopis byl stejně pouhou marnou nadějí. Dokument tedy skončil u mstivého a alibistického Ciněva, který navíc využíval každé vhodné příležitosti, aby upozornil Brežněva na zpupného Gagarina. Brežněvova nenávist k prvnímu kosmonautovi se jen prohlubovala. Jurij Gagarin byl však stále přesvědčen, že i přes nepřízeň mocných si místo v kosmické lodi nakonec přece jen vybojuje. Dochoval se například dokument z 2. prosince 1967, který dokládá jeho snahu vrátit se k aktivnímu létání. Zajímavé jsou především takticky formulované poslední řádky dopisu, či spíše vojenského hlášení, adresovaného tehdejšímu veliteli střediska pro přípravu kosmonautů, generálmajorovi letectva Nikolaji Fjodoroviči Kuzněcovovi. Citujme. Prosím, abyste požádal velení střediska pro přípravu kosmonautů o mé uvolnění z funkce zástupce velitele střediska pro leteckokosmickou přípravu do 1. května 1968. Uvedený čas potřebuji ke složení posledních zkoušek na Akademii profesora Nikolaje Žukovského, k dokončení diplomové práce a k její obhajobě. Nepovažuji za morálně správné pracovat ve funkci zástupce velitele pro leteckokosmickou přípravu a sám nemít možnost létat a kontrolovat letovou přípravu podřízených. Konec citátu.
V archivech se dochovalo i vyjádření, jímž se Kuzněcov obrátil na svého bezprostředního nadřízeného, generálplukovníka letectva Nikolaje Petroviče Kamanina. Mimo jiné v něm uvedl: samostatné lety na bojovém letounu a další cvičné lety doporučuji přeložit do nejpříhodnějších povětrnostních podmínek jarního a letního výcvikového období v roce 1968. Už v srpnu 1966 si generálplukovník letectva Nikolaj Kamanin, bezprostřední nadřízený velitele střediska pro přípravu kosmonautů, do svého osobního deníku napsal, že on sice proti Gagarinovu druhému kosmickému letu v podstatě nic nemá, ale neměl by se uskutečnit bezprostředně při prvních zkušebních startech lodí nové série Soyuz, protože vše bude přirozeně ještě příliš riskantní. Můžeme si o tom v jeho osobním deníku přečíst poznámku. Pokud by na sklonku roku 1966 odstartovaly první dvě pilotované lodi tohoto typu, pak by mohl Gagarin vzlétnout někdy v druhé polovině roku 1967 až po dalších zkušebních startech. Uvedená citace potvrzuje, že jmenování prvního kosmonauta světa náhradníkem Vladimíra Komarova pro první zkušební pilotovaný let v Sojuzu 1 v roce 1967 bylo formálním a především symbolickým gestem. Jurij Gagarin byl podle tehdejších sovětských aparátčíků chráněnou významnou osobou, tudíž se neměl zúčastňovat žádných riskantních akcí. Začátkem ledna 1968 složil Jurij Gagarin všechny zbývající zkoušky na Žukovského vojenské akademii a v únoru obhájil diplomovou práci. Dochované dokumenty potvrzují, že s létáním začal znovu už 13. března 1968 a předposlední let spolu s instruktorem uskutečnil 22. března 1968. Absolvoval celkem 18 letů na cvičné dvousedadlové podzvukové stíhačce MiG-15 UTI, při nichž nalétal celkem 7 hodin. Předpisy byly neúprosné. Bez prověrek s instruktorem totiž nemohl znovu začít létat samostatně. Přestávka byla velice dlouhá. Navíc Jurij Gagarin nebyl nijak zkušeným pilotem. Nelze mu to ovšem mít za zlé, nebyla to jeho vina. Vše bylo důsledkem rychlého běhu událostí. Když ho totiž vybrali mezi kosmonauty, měl na svém kontě nalétáno pouze 252 hodin a 21 minut v leteckém učilišti v Orenburgu a v místě svého prvního působení na základně u Murmansku, odkud pak už odešel přímo do Moskvy, do speciálního oddílu kandidátů prvního kosmického letu. Případem tragické Gagarinovy havárie se podrobně zabýval v roce 2005 bývalý vojenský letec plukovník inženýr Josef Pavlík, zkušený stíhací pilot a instruktor s uceleným psychologickým vzděláním, který létal převážně právě na zmíněném typu MiG-15. Svou zajímavou studii publikoval na stránkách českého časopisu Letectví a kosmonautika. Je škoda, že tato pozoruhodná práce zůstala stranou pozornosti ostatních médií a především, že nevešla ve známost v zahraničí. Přináší totiž nejen velmi pravděpodobné vysvětlení příčin havárie, ale také dostatek cenných detailních informací pro pochopení pozadí celého případu. Například k náletu hodin Jurije Gagarina vysvětluje: před příchodem mezi kosmonauty nestačil Gagarin dokončit jinak v Sovětském svazu tehdy běžný kompletní letecký výcvik a náletem hodin byl tedy pouze pilotem druhé třídy. Teprve po dosažení první třídy byl podle tehdejších předpisů pilot schopen létat za normálních i stížených podmínek ve dne i v noci. Samozřejmě s dalším postupným bojovým výcvikem. Při průměrném ročním náletu okolo 100 hodin byl stupeň pilota první třídy tehdy většinou dosahován v průběhu 5 roků, ale Gagarin proto neměl potřebné možnosti. Konec citátu. Když požádal o znovu zařazení do leteckého výcviku, zastával Gagarin funkci zástupce náčelníka letecko-kosmické přípravy ve výcvikovém středisku kosmonautů.
Také k tomu uvedl inženýr Josef Pavlík zajímavou poznámku. Kontrolu svých podřízených pilotů, připravujících se pro úkoly v kosmu, hodlal provádět ve vzduchu osobně. To by ovšem pro něj znamenalo nejprve dokončit svůj vlastní výcvik na první třídu a dále pak ještě instruktorský, přičemž cesta k tomu vedla pouze obnovením dřívějších letových návyků. Rozhodující cíl, provádět odpovídající instruktorskou činnost, byl tedy poměrně vzdálený, pokud by se samozřejmě něco neošidilo. Ani během přípravy ke svému historickému letu do kosmu toho Jurij Gagarin mnoho nenalétal. Pouze 78 hodin a vždy s instruktorem, nikdy ne samostatně. A po návratu z kosmu se už k řízení letadla nedostal po celých příštích 8 roků. Však mu to také nový člen oddílu a ctižádostivý kariérista Georgij Beregovoj, který si byl vědom silné protekční podpory od nejmocnějších velitelů vojenského letectva a byl přesvědčen, že létat do kosmu by měl především on, naprosto neomaleně při jedné hádce vmetl do tváře. Protekce se netýkala jen Beregového. I Nikolaj Kamanin, který si přisvojoval zásadovost, čestnost a poctivost, jak plyne z jeho soukromých zápisků, prosadil například ke kosmickému letu Valentinu Tereškovovou, která tak dostala přednost před schopnějšími Ponomarjovovou a Solovjovovou, byť její vystoupení na oběžné dráze nakonec skončilo značným fiaskem a dlouho se o propadáku nesmělo mluvit. Nakonec to byly především vyostřené osobní vztahy a konflikty, co způsobilo, že sovětský kosmický program začal bez jakékoliv jasné koncepce přešlapovat na místě v podstatě už nedlouho po oslavovaném letu Jurije Gagarina. Jednotlivé další lety na sebe nenavazovaly žádnou sjednocující linií. Do jejich plánování a programu zasahovali kremelští propagandisté a politici svými představami a zájmy. A v takové atmosféře nejistot a zákulisních soubojů usiloval Jurij Gagarin o svůj druhý kosmický start. Navzdory nepřízni nadřízených a mocných. Na vojenském Čkalovsko-Gromovském letišti, nedaleko městečka Čkalovskoje a dnes proslaveného hvězdného městečka, asi 50 kilometrů od Moskvy, na něj ve středu 27. března 1968 čekal vedoucí letecké přípravy kosmonautů Vladimír Seryogin. Mělo jít o poslední let s instruktorem. Pokud by dopadl bez problémů, měl ještě ten týžden Gagarin nastoupit k samostatnému letu v jednomístné stíhačce MiG-15, tak jako v dobách před svým kosmickým letem, kdy působil u leteckého útvaru. Měl uskutečnit dva krátké lety po okruhu v délce 30 minut. Let po okruhu je základním prvkem výcviku, obsahujícím vzlet letounu, zavření podvozku a klapek, první a druhou zatáčku, pak na úrovni přistávacího T při letu po větru otevření podvozku, po třetí zatáčce otevření malých vztlakových klapek, po čtvrté zatáčce otevření velkých klapek a přistání. Po splnění tohoto úkolu plánoval Gagarin ještě ten týžden cestu do Moskvy, kde se jeho žena Valia zotavovala v nemocnici po operaci slepého střeva. Předběžná letová příprava se uskutečnila už v úterý 26. března od 15 hodin, ale Gagarin přesto přijel ve středu na Čkalovsko-Gromovské letiště o něco dříve než ostatní. Vstoupil do učebny a posadil se k prvnímu stolu. S leteckým instruktorem kapitánem Chmelem probral program přípravy a nechal se přezkoušet velitelem letky podplukovníkem Ustimenkem. Vlastní předletová příprava začala v 9 hodin 15 minut ráno. Vedl ji Vladimír Seryogin, 45-letý instruktor plukovník, který patřil mezi leteckou elitu. Byl vedoucím zkušebním letcem na dvousedadlovém typu MiG-15 UTI,
a už v roce 1964 získal kvalifikaci vojenského letce první třídy. K níž roku 1967 připojil kvalifikaci zkušebního letce první třídy. Seryogin potvrdil letový list zpracovaný a podepsaný Gagarinem, který ho od něj převzal zpátky, složil a uložil do pravé kapsy své kombinézy. Inženýr Josef Pavlík ve svém rozboru, kdy vycházel ze základních předpisů o létání, jež byly v podstatě totožné s těmi, které při své letecké práci v bývalém Československu velmi dobře poznal, upozornil, že doklad o přípravě měl podepsat ten, kdo oba piloty na jejich let připravoval, tedy řídící létání, nikoli Seryogin. K tomu poznamenal, proč by se však tak vysocí funkcionáři podrobovali nějakému veliteli výcvikové letky podplukovníkovi, že?